Tak zde jsou lvi. To už opravdu se pamatuju jenom, že tam hrál Heger a toho jsem měla strašně ráda. Taky jsem do něj byla trošku zamilovaná. A že on byl senzační herec, i dneska by byl asi úplná špička. Že? A že tam Dana Metřická taky něco jako hrála. Krška, no. To on mě pořád slibo a říkal, že pro mě najde nějakou roli velkou. No, ale nedošlo k tomu, on pak umřel, že jo. Taky nebyl nějak starý ještě. Vím, že to, ten zvuk toho názvu, toho filmu, že byl dost velký. Že se o tom mluvilo hodně. To se pamatuju. No, on by to jinak Heger nevzal, že jo. Dana možná taky ne. Dana Medřická, to byla vlastně moje přítelkyně, bydlela tady v Praze, blízko mě, na Vinohradech a vždycky mě vozila domů, měla takového malinkého Fiatka. My jsme hráli spolu kočičí hru, že jo. Ona hrála Eržiku, kočku vlastně a já jsem hrála myšku. A to byla strašně slavné představení, 300krát to bylo. A to je taky natočený, existuje to i v té televizi. A to bylo tak slavný, že snad o tom i naši vnuci si budou povídat. Že to bylo nejslavnější představení vůbec snad od Vojana. Nebo od Kvapila. A o tam teď tu Danu. Teprve o tam teď ji pořádně znám. Ale to už bylo hodně potom, co jsme dělali ze Soulvy. To pro mě ještě byla paní herečka velká. Já jsem byla kandidát, že? Celku.